A dnes co? Nestratíš telefon, máš ho v kapse, tak divně. Byla jsi na koncertě, jo? Mhm. Mhm. Kde jsou všichni? Počkej, kde se to zastavuje? Tady. A jedeme. Dobrý den, chlapci, jak je po ránu? Ježišmarja, choď nosiť a netoč, ty. Ale já mám právě tady velice důležitou práci. Fucking cables. Yes, to bude, ano, podívejte se, jak se po ránu musí makat Team Revival, aby se dostal do Nitry. 7 ráno, ano. Mexického času. Tak, kde máme tady Haniska. Pojď, Hanis, já tě vidím v pohybu. Tohle bude na YouTube, už dlouho nic nebylo. Nemluv prostě, jo? To vidí celý svět. Dobré ráno, jak se vám daří? Po pici. To je OK. Tak, teď jdu já pro něco. Tak. Pěkně nám to tady zastavili autami. Zde naše zkušebna. Ano, vcházím do tohoto. Klapky nakonec a počkej, a to ještě zesah, že? Aha, ten se blbě nosí, tak mi to dej. Já točím. Já točím. Tady máme paní uklízečku. Chcete být na YouTube? Dobré ráno. tak jo. Na? Co na? Za chvíli. Teď nemám čas, teďka pracuju. Moje břemeno. A už je to dlouhé, 2 minuty teda to koukat nikdo nebude. Tak poslední záběr. Dáme to na YouTube. Jo. Tak, prosím pane. Tak, tady rychle. Ano. A končíme. Nashledanou. Ladovská zima. Tak.